Tak Věruško, jaký to je? Je to teplý, jo? Jo, boří hodně. A je to studený. Tak dneska první zkoušení plavání u černého víru. Tak co? No jde to. Tak já to jdu zkusit. To mám měl či ne? No, tak aspoň. No, ale ještě to jde. Můžu se to velmi tak hodně. To jde, ale ruce cítím. Já je to pěkně táhne v jednom místě. Řetí ruce. Ale dá se plavat. Je dobře. Dneska teda krutý.